Takže něco k večeru. Zhasneme, abychom lépe viděli. Budeme mlčet, abychom lépe slyšeli jeden druhého. A ještě jeden večerní rozhovor. Pod hasnoucí oblohou rozlehlé ticho. Mlčím řeči stromu. Mlčím řeči trávy. Mlčím řeči kamene. Vánoce jsou svátky štěstí, takže štěstí. Neptej se, kdy přijde štěstí. Možná už tu bylo. Neptej se, jak vypadá štěstí. Plašíš motýla na okně. Neptej se. Opatruj poklady míjející chvíle. Světilka setkání, jiskričky naděje. Štěstí přijde samo. Nebudem klesat. A ještě jednou hvězdy, tentokrát ty na obloze. Na tváři noci hvězdy tiše hledí dolů. Němé oči našich smutků, němé daleké oči našich nadějí.